Dneska jsme tady proto, protože poměříme síly s Danem. A tentokrát trošku jinak. Jedeme na Field of Wheel. Dan se na to připravuje už mega dlouho. Tladil skejtát, formu. Prostě, jsi ready, viď? Jsem ready. No a myslíš si, že mě bude moc zajet konečně? Že to bude první závod, kde mě zajede? Já si myslím, že je to jediný závod v roce, na kterém mám šanci tě zajet. No uvidíme, kámo, uvidíme. Furt jsem přesvědčený o tom, že máš výrazně lepší fyzičku. Ale já mám 3 roky zkušeností z předešlých let a chci vyhrát. No a prostě Field of Wheel je vlastně takový, já tomu říkám, border cross na skejtech. Jede 6 lidí a vždycky 3 postupujou a potom se propracujete vlastně až do finále a vítěz bere vše. Pak tam čekají faninky, strhávají si plavky a prostě vyhráváte. A nejvtipnější je... Co možná to... Maxovi představí, on tam ještě nebyl. No, já to jdu poprvý konečně. Dneska jich začal ještě jednou věcí a to je, vrátil jsem zelený auto, takže sloužilo dobře, ale už je pryč, ale mám tady něco novýho a je hned tady za mnou. Nová týmová kára teď. A vejde se do ní víc skateů, než do té předešlé? No každopádně, už od kdy mě Toyota začal poprý supportovat, tak jsem vždycky koukal na tady ten model a líbil se mi asi jako nejvíc. CHR-ko bylo naprosto boží, ale tohle to je pro mě jako trošku dream car. Ještě celý v černém Skate of Mind logo, 4-kolka, asi přes 200 koní, prostě totální střela. Na Instagramu jsem hledal společně s fanouškama jméno a zatím to vypadá, že nejvíce mi líbí Hattori Hanzo. Uvidíme, jestli to odhlasujou, že jo, nebo ne. Takže ale... křesný jméno i příjmení má, jako. Jakoby jo, no. Tak ty vole, takováhle kára, to musí mít 2 jména. Jo. A víš, co Hattori Hanzo, ne? To bylo spojení stále. No. Takže tak, dneska vyrazíme už teda do Benátek nad Jizeru, jestli jede ten závod tímhletím. Velký moment. Hele, budem dávat helmy. Martin se mě včera dělal prdel, ne? Že jsem si nasadil helmu a on, tak takhle si ti pamatuju, když ti bylo 13. Grind flip ven. Ready. Stormtrooper ready. Ale nebudu to, žádný prach mi nepůjde do pusy, určitě. To nechám Maxovi, který bude za mnou. Dneska to video bude dlouhý, proto abyste si užili to, jak zajedu Dana. Vždycky pomalu to natáhneme, až do mýho vítězství. A bych to odhadl, že mám tak 30 až 40% na to zajet Maxa. Víš, proč mám ty strupy? Protože jsem to pušoval na element, na rozdíl od tebe. Kdyby to bylo ze skla, tak je to všechno dělat. Zpětí? Směješ? Kdyby mě náhodou zel Dan, tak bych chtěl říct, že jsem 3 dny zpátky byl na tetování. Takže mám takhle celou nohu. A samozřejmě to hrozně bolí a hodně mě to omezuje v jízdě. Takže kdyby náhodou, tak mám výbuch. Takzvaná ubrečená lama. Není na tvojí hlavu. A normálně mi to ledí i s kolečkama. Učí kryc na lepůsi. Člověk si to párkrát projede bez chráničů, pak se tak nějak poučí ze svých chyb a příště si je vezme. Vrněnej úplně. Jako, když jsem chodil trénovat, tak jsem začal s tím, že jsem jezdil bez helmy, pak jsem si vzal helmu, pak jsem se rozsekal, tak jsem skončil i s chráničema. Máme naplno připraven, protože když má člověk chrániče, tak může pušovat do limitu. Protože ví, že když se rozseká, tak ho to nebude tolik bolet. Ale to Max zjistí. Najdi 10 rozdíl v setupu, v přípravě. Tak jsme dorazili, trať se připravuje a já jsem promeškal tréninkové jízdy. Vůbec jsem moc pomalý, takže pojedeme rovnou závod. A kvalifikace se jde tak, že vlastně budu startovat vždycky jakoby lidi po jednom po 30 sekundách a změří se čas. Potom asi 250 lidí, co to jede, postupuje nějaký 96 nebo něco takového. Takže na to půjdeme a jdu na první dobrou noc, Dane, tak to uvidíme.
jdu na to. Mám číslo 52 a za chvíli jdu kvalifikaci. Ještě jsem na něm nejezdil tady, jak jsem zvědavý. Už teď mě bolí nohy. To je fakt větší makačka, než to vypadá. Ale je to zábavný. A to dnesky je dobrý, když jsem jim vlastně nejezdil a vyměnil jsem někom před jízdou, tak to docela šlo. Tak situace je taková, že kvalifikace se odjela, Dan mě zajel o pár míst, ale to ještě nic neznamená, závod se nedojel a teď pojedem první vyřazovací kola. Jako první jede Dan, který jede už ve druhém heatu a já jdu devátým, takže uvidíme. Nesmí mě zajet Dan, to je dnešní cíl a pokud se pojám do nějakého malého nebo velkého finále, to bude úplná bomba. Jdem na to. Za Blešáčkem hezky, je to tam, nevysekal jsem se. Good luck. Už jdu tuhýho, je 40 stupňů a já si beru mikinu. A ještě si ji nenadám, že bych se upekl. A kdybych spadl, tak se nechci vzít, takže to beru jako chránič. Já jsem si říkal, vejdu, dojedu to klidně na třetí místo, ale já to neumím prostě. Takže se uběř venku, díky, čau. Leško, co se stalo, kurva? To dostal bobl. Jsem rád to, jsem rád, že mám myslím, že to zahodit. Hele, jenom bych chtěl říct pro kameru, tím, že jsem postoupil, ale ne. Já jsem se nevsadil. Yes. A jeden měl smůlu, no, spadl, chtěl to dohnat a dojel čtvrtý. Docela mě to mrzí, protože jsem myslel, že vydrží díl, ale já budu ještě jezdit, jaká mě hrozně štve. Já vždycky stojím, teď to zapnou a stojím další dvě vteřiny, než se položí. A všichni jsou pryč, ale pak musím dohánět. A jinak jsi v pohodě. Good. Yes. Nadal jsem jim. Kama, zase jak mi ujeli na začátku, jak jsem předjel? To jo, ne. Velice díky.
chci, pojď! Oh shit, tam chci! Já si říkám, to je v píči, píči, já budu, já budu poslední. Tak jsem se prostě otočil, tý zatáčel se stejl a všichni jsem předjel. Yes. Takže jsem ve finále. To už jsem přečil své očekávání vlastně. Jsi na to. Na ně, let's go! Protože jsme viděli, že Max Zavarec tam chce vést velký kouzlo. Někdo nám vypad, ale Max, Honza a Bruno to drží zatím. OK, tak tohle to je sedíčko, jak se sluší a patří. Woo! Yes. Hodně, protože na něco takový dojezdní poprý životě, tak docela spokojený. Ani nevím, jestli kolik nás je to finále, 5 nebo 6, ale docela cíl splněn, zjel jsem daná, jsem ve finále, teď se uvidí. Mega happy. Poslední 6 lidí a s tou se určitě top 3. Dohromady asi z 230 lidí nebo kolik to je, myslím, že v pohodě. Yes, jsem první poražený, i druhý. Ne, ale i tak, jsem mega happy. Ten týpek, co byl první, nešel zajet, i kdybych se zbláznil. Já jsem si třeba, jak jsem měl špatný rozjezdy, tak jsem se chtěl odrazit na tom startu a stejně mi to nepomohlo. Ani v polovině, prostě, dělal jsem všechno. No. Jo, jo. Nevadí. Nevadí to. Nevůbec. Super. Díky a gratulace. Díky. Já to. Měním disciplínu, začínám jezdit na longboardy. A takže tady je Lecropiera, díky kterýmu Max skončil druhý. To je týmový konstruktor. Yes. Ze strany nejlepší prkno. Týmový prkno. Jsme řešili to, jak jsem pušnul na začátku, že to byl docela risk. Díky to nikdo nedělal, ale já jsem chtěl trošku vyhrát. Nevyšlo to. Ale fakt mě to mega bavilo dneska. Takže za rok zase. Čau, mě zajedeš konečně. Ale musím říct, že Dan před 3 rokama byl taky druhý, takže vlastně jsem jenom vyrovnal jeho výsledek. A dneska jsem ho zajel. To břicho, vole. Tady Milan. Příští rok. Místo Maxim Hamanec! Yes! Oh yeah! Slyšíte, tady se začíná rovnou kali, takže bude mít to tak nějak skoro dneska všechno a mega. Jsem mega šťastný za druhý místo, velmi jenom týpek, co jezdí v reprezentaci Snowboard Cross, takže mám výmluvu, když tak vidíme se zase u dalšího videa. Tak čus, Benátek a...